lázenec teda. Mě překvapilo, že ten Martin, že vyhrál imunitu. No. Individuální imunita asi nebude úplně o nějaký jako fyzický síle. Bude to třeba i jako částečně o štěstí, protože si myslím, že tenhle člověk zrovna tahoun fyzický toho týmu určitě není. Mě překvapilo, kolikrát si s ní zvládnul klepnout. Jak tam vyrovnával, víš? Vždycky vyvolával. Já jsem neměla nervy. Vždycky tam má takový jako zvláštní průpovídky na nás, nějaký prostě jako takovýhle pohnutky různý, jo, jakože si s váma vytřu zadek za chvilku, nebo já nevím prostě. Po tom duelu v zásadě mě to vůbec jako nepřekvapilo, bylo hrobové ticho, protože před duelem byl dost velký výpad vůči mně, ať teda odstoupím, ať tady v zásadě nepřekážím. S mým věkem. No mal jsem nejtěžší úlohu, no dá se povedať, že určitě někoho, kdo teda určitě teda možno pol na pol opustí teda Ostravu, no. A mě přišlo, že si to užil. Neužil jsem si to, je to Pyrhovo vítězstvo, někde to tak už pomenoval Sofí. Co to znamená Pyrhovo vítězstvo? No celkom nevím, že to, hoci vyhráš, tak si prehrál, no, ale je to taký zvrat. Je to jako Sofína volba. Já jsem teda si myslel, že Terka se vrátí, ale nepřekvapilo mě to ani, že ta soutěž byla taková, že jako... No, to je první. To by mohl vyhrát kdokoliv. Když jsem se s ní bavil, tak Terka už tam šla jako taková hodně šla, poražená. To si vůbec nevěřila. Jako nevěřila si? No, ona už od té kmenovky se do sebe tak strašně jako uzavřela, že vlastně to už předem jakoby prohrála ve své hlavě, si myslím. No. Celé díly dříve než v televizi na Vojo.